těch pár záběrů a volno si vyberu. Pojedu za vodou, čekat na chvíli, chvíli zázračnou. Pro těch pár krásných chvil, kdy čas se v ticho vpil. Já bych vás přivítat na 22. ročníku 23-hodinového kapermaratonu Nánice. Vůbec nestárnou. Trojka. Je to dno. Jednička. Dvojka. Devět. Sedm. Co tam máme za číslo, než pět. Pro těch pár rybích víl, co o nich už pan Verich snil. Deset. Není nic zábranou, ženský mě vždycky uhranou. Pro těch pár osm. Ty máš čtyřku, ty máš štěstí. Díky za šanci, šanci báječnou. Osm. S rybou na háčku či s ženskou nádhernou. Jsou chvíle, který mě dostanou, když rybu v hloubce tuším, či lásku zpřízněnou. Jsou chvíle, kdy chlapy nestárnou, s rybou na háčku či s ženskou nádhernou. Jsou chvíle, který mě dostanou, když rybu v hloubce tuším, či lásku báječnou zpřízněnou. To zvláštní a ty nevěříš, vždyť o mé vášni míň než málo víš. Já prostě musím jít, těžko ti lásko vysvětlím, že která z vás to vlastně vítězí. To v srdci mém dvě řeky proudí a já v nich bloudím prozatím. Já k řece chodím pro tvůj klid, řeka se lidí neleká, strach přece klíčí v rajských zahradách. Těžko z nás dymu odplaví, ten pocit v srdci dlouho zůstává, zatímco řeka vymizí v dálkách. Já k řece chodím, Děkujeme. Já
tady nám narodili pomoci. Se tu stojím ukrytý a u nohou svět celý protéká, oda mou bídu necítí, my ještě málo víme o řekách, je mocnou teplou pod kůží, a srdce velký rudý oceán, kde se svou lodí pluje každý sám. Chodím pro tvůj klid, vždyť každý z nás je prostě takový, o něčem touží, možná bláhový, sny však nemůžou ti vzít, to všechno časem nechopíš. Jistě. Takhle? Tak nějak? Jo? Jo, jo, v pohodě. Dobrý. Aby je dobrý. Úžasně bylo i publiku. Ten pocit v srdcích dlouho zůstává, zatímco řeka mizí v dálavách. Tak jo, děkuji moc. Si hodíme fotku. A na prvním místě našeho 22. kapelmaratonu se umístil tým MTM Fishing. Gratulujeme. Jak duha vytrácí se dlouhá, jak lidská touha za štěstí. Mlze tu stojí ukrytý a u nohou svět celý protéká. Podavou bídu necítí, my ještě málo víme o řekách. Je mocnou teplou pod kůží a srdce velký rudý oceán, kde se svou lodí. Já vám moc děkuju za účast, myslím, že jste tam vydrželi, že jste si to užili, vidím tomu, že ano, v kuchyně, mistr šel kuchař, se o vás dobře staral a že jste si užili to počasí, když ty ryby, i tu vodu, co? A samozřejmě rozhodčí, to je krásná věc. A rád bych vás tímhle pozval na 4. a 6. srpna na další 24-hodinový kapelmaraton. Pokud budete mít chuť, že tam je opět zase, budeme potěšení. Takže děkuju vám pěkně.